Hallo, ich bin die Sabrina. Wir machen hier in Kaprun die Pferdeschlittenfahrten für die Gäste. Heute nehme ich euch auf eine kleine Fahrt mit, wo ihr ein bisschen seht, wo wir die Gäste hinbringen. Wir fahren durchs Naturschutzgebiet. Diese Pferde sind speziell gezüchtet zum Kutschefahren. Sie sind Kaltblutpferde, sind eigentlich gezüchtet für die Arbeit im Wald zum Holzrücken und eignen sich optimal für die Arbeit in der Kutsche, weil sie ziehen sehr gerne. Tak u koní jsem už strašnou spoustu let, ale tohle pro mě byl zase nový zážitek. A bylo to příjemné si to vyzkoušet a cítit tu sílu v těch opratích. Takže jsme ubytovali koně, teď ubytujeme sebe a půjdeme brzo spát. Zítra nás totiž čeká výlet po místních kopcích. Tak sem máme dneska namířeno. Schmittenhöhe. Já bych vám to i vysvětlil, jakou cestu před sebou máme, ale asi bude jednodušší, když to necháme na Willovi. To je náš dnešní guide. So Jungs, hier sind wir gestartet bei der Sonnenalmbahn, hier sind wir hochgefahren. Im Moment befinden wir uns hier bei der Sonnkugelbahn. Wir fahren jetzt hier hoch auf 1835 Meter und da gehen wir entlang des grünen Winterwanderweges hier zum höchsten Punkt des Skigebietes zur Schmittenhöhe, das auf 2000 Meter liegt. Will tady dělá túry v létě i v zimě už přes 20 let, takže si myslím, že jsme v dobrých rukách. Přijeli jsme do Rakouska sice hlavně lyžovat, ale fakt doporučuji občas sundat lyže a užít si ty kopce i trochu jinak. Je lepší takhle pozadu, protože člověk si víc užije ty výhledy. Je to pravda, ale člověk neví kam jde. So Jungs, guckt mal hier, da unten ist der Zellersee mit der Stadt Zell am See. Und wenn ihr da hinten hinschaut, da ist das Kitzsteinhorn mit dem Gletscher und hier ist Saalbach hinterklemmt. Ja? Ledovec Kitzsteinhorn, tak tam jsme se byli podívat v létě. A Saalbach Hinterglemm, tam jsme zase lyžovali včera. Výhledy jsou tu super, fakt na všechny strany. A tohle už je náš dnešní cíl, Schmittenhöhe. Nadmořská výška 2000 metrů. A už jsme fakt blízko. Navíc začínáme být všichni tak trochu hladoví. Dal bych si nějaký dobrý řízek nebo něco. Hospodo, nos na stůl. Ale bojím se, že tam nedosáhnu na ten stůl. Před obědem máme ale ještě dvě malé zastávky. A tohle je první z nich. Sama císařovna Sisi to tady měla hrozně ráda, jezdila jsem do hotelu. No a na její počest tady postavili v roce 1904 kapličku. Tohle je ta druhá. Muzeum k výročí 90 let od první lanovky tady v Zell am See. Můžete se tu podívat na historické fotky, ale i repliky novodobých lanovek. No a my už se teď musíme rozloučit s Willem a na jídlo pokračujeme sami. Čeká tady na nás totiž Davor, místní šéfkuchař, se kterým se podíváme, jak se připravuje jeden z tradičních rakouských pokrmů. Herzlich willkommen auf die Schmittenhöhe im Restaurant Franzl. Wir haben heute extra für Sie gemacht eine Kaiserschmarrn. Laut die Legende ist der Kaiserschmarrn eine Spezialität von der Kaiserin Sisi. Was hat sie so 1850 gemacht, die Kaiser nur für Sie. Das ist nichts für die Baby jetzt. Rozinky s rumem, ty tam patří. In früherer Zeit war die alles teuer. Von die Eier, von die Rosinen und Milch. Das war nicht jedes Mal irgendwo zu haben. Wegen das ist das heute eine Delikatesse und eine traditionelle Gericht nur in Österreich. Teď nám šéf předvede, jak se to dělá, si to jdeme vyzkoušet.
Testen Sie bitte, wie schmeckt eure Kaiserschmarrn? So. Myslím, že si to povedlo. Gut gemacht. Perfekt. Super, perfekt, Jungs. Máme to hotový a teď si to jdeme sníst hezky ven na terasu. Vynikající práce. Je vidět, že to dělali profit. No a cel Amze je za námi. Příští zastávka Zillertal.